hlásíme osobnost Zlaté Podkovy za rok 2013. Stal se jim inženýr František Kubín z Loštic. Bohužel je nemocen, ale cenu za něj převezme paní Zuzka Vaďurová, která je rovněž z Loštic. Včetně finále Zlaté Podkovy. Cenu za tento časopis měli převýhrat pánové inženýr Štěpán Košík a pan Jan Korbel, šéfredaktor tohoto týdeníku, bohužel se omluvili. Takže děkujeme týdeníku 5+2, co vykonal Zlatou Podkovu. A máme zde další cenu za podporu Zlaté Podkovy. Tuto cenu správní rada se rozhodla vyhodnotit Kraj Vysočina, který dlouhodobě spolupracuje se Zlatou Podkovou, se soutěží Podkovy OBS, a cenu převezme zástupce Kraje Vysočina, paní Jana Fialová, radní pro školství. Soutěže Zlaté Podkovy patří mezi tři top sportovní akce v kraji Vysočina. Tímto chceme poděkovat představitelům kraje za dlouholetou podporu a těšíme se na další spolupráci. Již v příštím roce budeme mít již 50. ročník Zlaté Podkovy. Takže ještě jednou děkujeme a potlesk pro kraj Vysočina. No a přicházíme vyhlásit slavní lidé Zlaté Podkovy za všestrannost. Uvedení do síně slávy v roce 2013 bude inženýr Antonín Klaus. Za tyto skvělé výkony dnes uvádíme Kateřinu Skleckou
do síně slávy zlaté podkovy z Břežení. Blahopřeje. Takže vážení přátelé, máme uzavřenou zlatou podkovu a nyní je na programu všestrannost. Ceny budou předávat inženýr Antonín Klaus, předseda komise všestrannosti, dále inženýr Milan Tajner, viceprezident pro sport a generální sekretářka Lucie Spivoková. A přistoupíme k vyhlášení kritérium mladých koní pětiletých v letošním roce, kde finále probíhalo na Panské Líše v měsíci září. Zvítězila legenda zlaté podkovy Radka Kořáková s pětiletým Prestonem. Lordano 1072, matka je plnokrevná Krisna Podesta po Orlán. Takže další skvělý výsledek pro tuto jezdkyni, která je, jak jsem řekl, legendou zlaté podkovy, která drží i rekord, že v této soutěži zvítězila 7x. Takže Radko, blahopřejem a ať to šlape i ve zdrží sezóně. Radka Kořáková. KMK 6letý, kteří rovněž probíhali na Panské Líše a zde zvítězila Eliška Opravilová Lázinkem. Je to 6letý řebec po oci Lantán 2736 z matky Lenzy Popalisko. Chovatel Karel Ružička a cenu přebírá paní Ludmila Hudobová, poněvadž Eliška Opravilová startuje momentálně v Portugalsku na mezinárodních jezdeckých závodech, takže se nemůže zúčastnit tohoto vyhodnocení. No a ať se v Portugalsku této dvojici daří. Všem pokles pro tuto vítěznou dvojici. Kategorie KFK 6letý, blahopřejem. No a máme zde novou cenu, novou kategorii, kdy svaz chovatelů českého teplokrevníka se rozhodl odměnit koně, který nejlépe reprezentoval českého teplokrevníka na mezinárodních závodech v zahraničí. Tuto premiérovou cenu získává Klisna Bonty Amadeus, sedle Ivy Baňurové. Bonty Amadeus narodila v roce 2001, je po otci Gonia v 257, matka Bessy Pomajadr, chovatel SOZ Ploštice, majitel Iva Baďurová, Horse Reading Team a Mávěnu zbývá Hota. Tato Klisna v žebříčku v České republice 9. místo a v kategorii Fame 1780. místo startovala v Itálii, Francii, Rakousku a Maďarsku. Poples pro Ivu Baďurovou a předtím do úspěchu, protože se zavěje. Každoročně je udělována cena za propagaci všestrannosti. V letošním roce tuto cenu převezme inženýrka Zdena Motyginová. Je to
šéfredaktorka časopisu Jezdectví, která se dlouhodobě podílí na propagaci všestrannosti. Děkujeme za spolupráci a těšíme se na další články a fotografie v časopisu Jezdectví. Bohužel se omluvila, ale i tak na dálku můžeme této šéfredaktorce Zdence Motýlové zatleskat. Další cena komise všestrannosti, ta je udělována pořadatelům a v letošním roce komise všestrannosti se rozhodla udělit panu inženýru Jiřího Charvátovi, který za JK Panská Lícha Brno, kde pořádali poprvé mezinárodní závody, a inženýr Vlastimír Kamír za uspořádání mistrovství České republiky mladých jezdců a pony na své farmě v Borové. Takže potlesk pro tyto dva pořadatelé. Pan Charvát už přichází, prosím, aby se společně postavili. Těmto pánům patří velký dík, poněvadž pro českou všestrannost v minulém roce udělali mnoho. Jak jsem řekl, ceny předává prezident, viceprezident pro sport, J.B. Taylor, generální sekretář České jezdecké federace Lucie Skrifoklová a předseda komise všestrannosti pan inženýr Klaus. Takže pánové, děkujeme vám a potlesk pro vás. Přejeme rozdanu další práci pořadatelské. Cena za podporu všestrannosti. Tuto cenu získávají OPS soutěže Podkovy Hupolec. Před 18 lety vzniklo toto sdružení a zachránili po sametové revoluci seriál Zlaté Podkovy. Touto cestou jim komise všestrannosti chce poděkovat a přeje do další práce mnoho úspěchů, zvlášť v příštích roku, kdy Zlatá Podkova oslaví své 50. Cenu přebírá za OPS Hupolec. Inženýr Mácha, který je předseda této OPSky. Takže voláme inženýra Máchu, aby se dostavil před zetí ceny. Za OPS Hupolec. Přistoupíme ke kategorii žáků. Nominováni byli Pavla Podhorná, J.K. Markéty Bártové a obsadila třetí místo. Místo druhá. Druhé Zuzana Hajková, J.K. Betty Lipkova-Voda. Nejúspěšnější žáčkou roku 2013 byla Alžběta Vyštajnová, J.K. Larex. Alžběta Vyštajnová závodí na Dario s rodinným vytvářením tady pro
jezdecký sport na mistrovství České republiky v žáky výborové obsadila první místo. Dříve jezdila i na pody a má k dispozici další koně. Šetřím, přejeme do další kariéry, mnoho úspěchů. Takže potlesk pro nejúspěšnější žáky roku 2013. Při své premiéře na mistrovství České republiky
deváté místo. Tato dvojice reprezentuje stát Harry Service Olmouc. Takže velice úspěšný jezdec. Jistě bude pokračovat na tratích mistrovství republiky s Budulakem i na mezinárodních závodech. Tak Karlíku, ať ti pro ně jdou. Potles pro Karla Rika. Dostáváme se k seniorské kategorii. Zde byli nominováni seniori Barbora Pospíšilová, jezdecká stáj kolesa. Lubomír Vrtek, jezdecký klub SOZ Horní Nežvanice. Jezdce v roku 2013 se stává český olympionik Jaroslav Hatla, Čech Ekvistrtý v Radimovice. Vlastně! Dvojnásobný olympionik, který se dříve připravoval v Anglii, nyní se vrátil do Radimovic, kde spolu s Alešem Opatrným se budou připravovat na světové jezdecké hry a na olympiádu. Takže potlesk pro tři nejúspěšnější seniory v roce 2013. Kůň roku 2013. Stal se jim svým Diego sportovní stáj Čech Ekvistrtým Radimovice. 13-letý ryzák importovaný z Těvska, majitelka Renáta Kellerová. Takže kůň roku 2013 Westwind Diego sportovní stáj Čech Ekvistrtým Radimovice. Takže celému týmu z Radimovic přejde, aby se jim vyplnili jejich cíle. V příštím roce přejeme mnoho úspěchů. Potlesk pro Radimovickou stáj. Mnoho přejeme. No a poslední kategorie Zlatý kůň Zlaté Podkovy 2013. Společnost Profipress, vydavatel odborných časopisů a publikací v České republice a na Slovensku, vyhlašuje každý rok Zlatého koně Zlaté Podkovy. Tuto cenu získal 9letý volák český teplokrevník Dynamo 1. Cenu převezme jeho jezdec a trenér Lubomír Vrtek. Cenu předává známý redaktor pan inženýr Jiří Třepelka, který toho vykonal pro Zlatou Podkovu. Mnoho. Zlatý kůň Zlaté Podkovy s rukou Jiřího Třepelky přebírá Lubomír Vrtek. Blahopřeje! Takže vážení přátelé, já již předám slovo svému kolegu Michalu Veselému, který vás bude doprovázet vyhlášení spřežení. Takže Michale, prosím, ujmi se slova. Děkuji za slovo, vlastně. Takže dámy a pánové, vážení sportovní přátelé, v druhé části tohoto slavnostního ceremoniálu
dnešního gala večera se budeme věnovat disciplíně střežení. A i hned přistoupíme k vyhodnocení českého poháru ze střežení roku 2013, který byl kritériem pro vyhodnocení a výsledky z tohoto poháru určil jména těch, kteří se vám za malou chvíli představí. Do závodu bylo zařazeno celkem 10 závodů, z těch tedy byly počítány výsledky, které určily závěrečné pořadí. Poprosím tedy hosty z České jezdecké federace, kteří se zúčastní předávání cen, a i hned bez dlouhého otálení pozvu sem před pódium ty nejlepší z kategorie jednu střeží. Zvu tedy před projekční plochu Jana Exnada, Jaroslava Petřeka a Sašu Soukupa. Cenu bude předávat paní Dana Denková, viceprezidentka Fakulty České jezdecké federace pro ekonomiku a předseda komise střežení pan inženýr Jiří Kurán. Takže na prvním místě se umístil Jan Exnar, reprezentuje subjekt jezdecký klub s řepčím Fanou Vinice. Předává paní Dana Denková. Jirka Exnar přebírá v okolo předsedy komise střežení pana inženýra Jiřího Kunáta. Takže krásný výsledek, věřme, že v roce 2014 opět výsledko Jaroslav Petřek, jezdecký klub Cudří. Opět památeční slovo s rukou paní Denkové a krásný pohár od Jiřího Kunáta, předsedy komise střežení. A místo třetí Alexandr Soukup, jezdecký klub Rudá. Takže ještě závěrečné foto. A to jsou tváře a jména těch, kteří v roce 2013 v kategorii jedno střeží byli ti nejlepší. Blahopřejeme a mnoho sportovních úspěchů v letošní roce. A přistoupíme ke kategorii vostřeží. Pozveme před projekční plochu vítězného Ladislava Jirgalu, druhého Josefa Hroudu a na třetím místě společně Erika Zuvače a Jiřího Nesvačila mladšího. Za Ladislava Jirgalu, který se omluvil do překvíráce, Jana Hušková a reprezentují jezdecký klub Kubička Pelnice. Generální sekretář České jezdecké federace, slečna Lucie Spivoková. A inženýr Jiří Kunák, předseda komise střežení. Jiřího Nesvačila přebírá cenu Radek Nesvačil. Takže už se to všechno vyjasnilo. Máme ceny do správných rukou, tak jak to má být. A samozřejmě budeme bez reklamací.